Smoke weed every day. Travička zelená. Všechno vím. Sračička. Já vymyslím. Tvojí mámu. No občas ano. Methamphetamine. Ne všechno se zdaří. Ale Bobík, tento sní moc rád. Hele, Pingo, ty běž spor. No. Dělat. Jsou přes koprsky, naše vesnice a nás. Ano, ano. Velice. Musíme domů, běží ulice. No tak to jsme v prdeli. Mariuhanový.